Čauky mňouky na zdar lidi, vítám vás opět u Resident Evil a teď právě vstupujeme do další části podzemí. Jo, pobíhám, předběhnu mrchu, no tak asi ne, teď ji budu mít za zadkem, ale naštěstí mám bomby. A rychle mizím taky. Říkám, teďko bychom fakt v nejbližší době měli narazit na Beru a zjistit, co to tady vůbec celý všechno je. A zatím tady narážíme jenom na samý mumie a samý dveře. Wow, to už jsou ty, co se otevírají do stran. Tady je celá nějaká ta laboratoř a tady budou ty kód, jasně. Jasně, že ho zapnu, ne? Wow. A to mi připadá hrozně cool, já nevím proč, tak kdyby se vám prostě zapínal počítač. I třeba jenom řekněme v takovém 98, tak by to bylo fakt jakože dost hustý. Nějaký, jo, John, počkat, John, já přemýšlím, jaký, že byl sakra John v té knize, že si nějak pořádně nevybavu, u jakého Johna vlastně jde. B2 patro. No dobrý, dobrý, já jenom jsem nějak měl ufiknutý ruce. Jasně, potvrzení, všechno klape. A, už nám to bliká. Takže to znamená, že se to, no, přesně, odemklo. Ještě co ta hudba zase? Já ty mám pocit, že se otočím a budu mít za zadkem bůh ví co. A pak hej, ženská, co tady sakra hodláš dělat? Prý já nic, já tady jenom zkrátka tento. Prý jo, vy jste tady taky jaksi tento. Jestli se chcete po tento, tak záchody jsou úplně někde jinde. A teď, takový to, záchod. Někdy kolikrát ve hře bývá záchod. A kde pa byl záchod tady, jo, právě že nikde. Já přemýšlím o nějakém záchodu a vůbec si žádný záchod nevybavuju, teda jakože. No a teď bychom logicky měli jít přesně do té místnosti, jak jsme to odemkli. Takže B2. Tak snad tam trefím nějak. Doufejme, že jo. Říkám, já to fakt studoval jako látku na nějaký test prostě, aby to fakt prostě fachalo. O, větrací šachta. Aha, to je panel. Já myslím, že je to větrací šachta. Hele, myslím, nějaká knihovna, nějak se nám to tady hnulo. Laboratorní klíč. Já vím, že pak tam narazí prostě, pamatuju si z knihy, že tam narazí na toho tyrana, prostě na nějaký to velký monstrum, prostě hordu masa, když si mají člověk představit asi vysokou takových 10 metrů. No, 10 metrů. To bylo prostě, říkám, od voka. Venku by si to člověk představil líp, protože nebe je kurně víc vysoko než nějaký strop. My tam pak právě celý probudíme. Pomoc, živůtek, jde po mně. Haloho, hezky, nice. Ježiš, ježiši, fuj, fuj. Tyjo, teď mě má drvá mrtvice, já jsem se lekla. Já jsem ten zvuk vůbec nečekala. Já se posledních pár dnů nějak lekám každého možného zvuku. Nebo kdykoliv do někdo promluví, tak já vždycky já jsem se lekla, jak si se mi tady tako zjevila. A, B3, to bude tady. Ale zdravý a žlutý, takže jako fajn zase. Fajn je fajn prostě. Ježiš, tady zase koukám, kam to nalezu. Do save roomu. Já bych se tady natáhla na tu postel radši. Tady pěkně kytičky na rozstohu. Pořád to vypadá závažně. Tak třeba tuty, kombinovaný. Já přemýšlím, co nějak tak vezmu.
No přesně, je to, uzdravená jsem úplně celkově. Beru kolt a jedu. Tak kde pas Siber? Já tady čekám, jestli tady objeví, že zatím pořád nic. Je. A je, už tady máme na podlaze znak celého toho C-virusu. Počka C-virus. Je to C-virus nebo jsem blbá? Ještě ne, C-virus, je to v reálu, tady je to T-virus a tady po mně nějaký T-virus chleba. Pomoc, pomoc, je to skáče hrůza, natahuje se to po mně. Samá ruka, samá noha, vůbec netuším podle mě, cože to má být. Já myslím si, že je to úplně jedno, děsí mi to až až. A, takže jdeme zase níž, že by? No tak ještě ne. To je takovýho kravál kolem všude možné. Tak nějaký skokaní z vejšky. No, tak koukám, že tady jdou zase jiný mrchy, než tamhle z podzemí. Za chvíli už neuslyším ani vlastní slovo, co generátor, co kraválu tady. Vlastně. Výtahu síla, něco to, že je to nějak vypojen z toho okruhu asi nebo co. Že právě proto jsme nemohli sjet. Asi takhle, okruh té elektřiny pro sílu toho výtahu je prostě nějak vypojený. Člověk prostě musí vědět, kam přesně, kdy jít a jak zahnout. Člověk v tom tak víte a rozlíbí ještě prostě. Zase, hrá to naslepo, tak jsme bubují ještě kde, že tady vůbec ani nejsme. Ha, ticho, klid. To je jako, a mám toho dost, koukat se tady nebude. A pak ticho, klid. Chill. Co to kde? To Barry, sláva. I was looking for you. Barry. To se seklo nějak teďko. Jill, don't be angry. I wanted to wait for you. Barry, já to nevím moc. Don't screw up again like you did. Jo, nekecej zase jako předtím nějaký kravina a láskavý mi tady helfy s tím krémem nebo co. A fakt jako už se blížíme ke konci, to můžu sama potvrdit. No, teď se setkáme s Chrisem, teda počkat, co je dřív? Buď se setkáme s Chrisem, nebo pustíme toho tyrana. Nebo je to obraceně, já si spíš myslím, že nejdřív pustí toho tyrana. A pak se setkáme s Chrisem. A pak odsakujeme ho z vypadnout. Wesker. Wesker. Fine job, Barry. Super práce, ne? No co to? I think you should stay away from Barry, Jill. I hear that his wife and two daughters will be in danger if... Jasně, řekl jsem, že jeho dvě dcery a manželka budeme nemyslet. Jo, ty jsi tak krutej, mizero zkrátka, co ti máme říct na to? Soon, why do you have to destroy stars? That's Umbrella's intention. To je záž, to jsem mrli, proč si zemřit se, jo, on se prachy, pořád prachy. Já bych neměl kecat něco s prachama. Včera jsem vypočítal úplně jak blázen prostě. No a teď jak mé prásnuky mám vlastně prachu, tak tady se všichni budou hnát, jako pak mám zrytu a hned napiš adresu do popisu. I think you misunderstand me, Jill. To me, the monsters you mention mean nothing. I'm going to burn all of them together. Přehodám všechny důkazy spát. Jasně, to jsem taky říkala. Už se blížíme ke konci. Já si Barry, říkám, zase pamatujete, jestli jste si dívali na to, proč mi tak nějak, tak už vám to nějak prostě ťuká, spojuju, už se vám v mozku ty bovody, že už je konec. Jako Barry, ty si to tady co důl, tak... Barry je takový hlupák. No, aby si nebyl hlupák, ty. How come both Umbrella and you can intimidate him by taking his family as hostages? Umbrella? Well, I intimidated him. Ten se si to přeložil nějaký neprejel deštěk. No deštěk, proti dešti to asi nebude normální deštěk. So you're planning something else? If you succeeded in developing the world's most powerful biological weapon. Jasně, že tady máte prostě nějaký mocný biologický zbraně. A co jsou ty moc vlastně?
You must stop this now. Teď to musíš zastavit. Já ti na to kašlu nějakým zastavovám. Já teprve první díl, tak co budeme zastavovat, to víš, ne? You guys are idiots. Cože? Vy lidi jste idioti, no dovol. Co si teda vyprošuju, teda kurňa? Better yet, I'm going to show you the tyrant. Panáček veskrz se ukázal v pravém světle. Jo, tady je to monstrum. Tak dělej, vypust to, ty ženská zatraceně. Ale, pomoc, ustupuji. No, teď vypustíme tu mrchu. No, to je ten tyran. To je, řekla bych asi tak, slabší... No, něco předtím, než byla Nemesis. To se pak dozvíte ve třetím herním dílu a v pátém knižním. Tyrant virus is a super virus, which creates a monster. To se úplně nějak zarazila. To je divný. To má být takhle, že se veskrej byla, že je úplně jak skamenila. Štronzo, takový. You don't mean you're experimenting on real people. Ty myslíš, že experimentuješ, jako tím myslíš, že experimentuješ na živých lidech? Jo, a je to Putin. All this power will be mine. A všechno tohle síla bude moje. Aby se nedivil, pa. A ne, úplně je to blázen. Mně to blázen. Já chci pryč. A jej, už se probouzí, že tu srdce bum bum bum. Teď už se nemusíte nic představovat a já vám nemusím nic popisovat, protože to moc dobře vidíme před očima, co se tady vůbec děje. A teď nohy na ramena, vezměte nohy na ramena a vypadněte odsaď. Je zelenýho. What? Co? Don't come this way. To to jde na něj. To je divný. Je klíčky. Co pa nám to upadlo? We can't control what it does. No a ty to bude za náma, takže musíme utíkat. A jako jsem teda myslím fakt, že jako... Ne, že myslím, ale jsem prostě fakt jako překvapená. To jsem fakt jako... Od roku 1990 čas nečekal, že to je fakt nakonec takhle super hodně. Co? To bylo takhle easy. Nepá, on se tam pak... Ne, teď jsem to malé prozradila. To je přesně ta část, kterou jsem právě neprozrazoval, co se bude dít. V té knize. Jo. Když od laboratoře padáme, co nám síly stačí do té laboratoře, ne? Doufám, že někoho nenapadne v tuto chvíli dělat nějaký videohovor. Domluval jsem se asi na 10. zase to bylo všechno odkývan a nejenom 10 hodin pryč, takový 3 hodiny už jsou to dávno pryč. Za chvíli 3 počkat, kolikže vlastně je hodin. Jo, 13.35 v duchu momentálně, no tak to už bylo 3 hodiny po té 10. a 13.35 minut přesně. Takový to zjišťování času a tohle něco. Bacha, opatrně to položím a tady něco ještě nespustím, když jsem momentálně na Spotify. Konečná stanice, prosím, nevystupte. Já bych to mala namlouvat prostě. Že si to proferu z obou stran. Jo, vypadá důležitě. Master Key. Jak jo, že by Puppet Master Key? Za mnou taky, že ne nějaký Puppet Master. Koukám, nějak vylezli. Že na mě tady leze Puppet Master. Co se povedlo? Loutkáš, ten by tak něco zmohl. No, s těma vražícíma loutkama lecos teda. Ježišmarja, já se motám dohromady úplně jiný hry. Zombáci se taky přiblížili. Možná, kdybychom tam jako tvrdili nějakou delší dobu, tak by se šli z těch schodů prostě. A počkat, oni nějak nemůžu chodit po schodech, nebo co ne? To si nevyjde. Pěkně. Je prostě ten plamen, i když není bůh jak graficky dokonalý, mně přijde dokonalý až. Jak už jsem zase kolikrát říkala, nedokonalost je v té, teda dokonalost je v té nedokonalosti. Jill. Ježišmarja. It's you. To jsi ty. Mary?
Who shot you? Kdo tě střelil do hlavy? To see you now. Just leave me. Prosím, nejdi pryč, laskavě. It's over, Barry. Je po všem, vážně. Wesker je mrtvej, vážně? Vážně ho to zabilo? No. Já si stejně myslím, jak Wesker znám. A jak už mám prostě nějak tak historie celý to Resident Evil tak nějak projetý. Já si myslím, že se tam v nějakým díle ještě objeví, to ne, že ne? A možná to bude v nějakém dílu, ve které tady zrovna nebude figurovat. Já budu natáčet první, druhý, pak třetí Nemesis, Code Veronica a to Zero, jo, nulka. Cože, on nebude mrtvej. A když byl přece? Obrázek, ježišmarja. A to je taková pohřebná hudba. Já normálně cítím, že takový smutek prostě, jak na pohřbu může. No možná sice byl v druhém díle, ale ne v knižním a ne v herním. Tak abych to nezmotala. No nějaký rozdíly tam budou, samozřejmě. Ale kdo ví, možná se tam ještě objeví, říkám, možná ne. Jo, a teďko asi hledáme Krista, musíme odsaď vypadnout, ne? Hele, Brad! Jo, Brad už pro nás letí tím vrtulníkem. Ježíšku, nekřížku, on se blíží konec, Ježíšku, to není možný tohleto. Já tomu nemůžu uvěřit. Klid, ještě nejeď dopředu, ale laskavě se tady uklidni. Jak já kolikrát si říkám, základní věc, uklidni se, ať už jde třeba o cokoliv. Říkám, já se snažím být v klidu v každé situaci, jo, říkám. Já bych byla v klidu nejspíš, kdyby padal meteor. Jo, hoří barák. A voda si tam se nejde v křesle a je v klidu. No takhle v klidu zase nejde, máš se v křesle. Tak a jedeme. Asi nahoru teďko už ne. Co bysme dělali dole, když to máme pak celý odpálit. No, tak už tento krapítek práská. Já tady myslím zase, když už se tak blíží konec, tak je to myslím ve finále zase jedno, jestli to řeknu o pár minut díl nebo dřív. To už zase pak nehraje takovou roli. Fly. Co se to? Já vím co, jak se to kramí. Cože, to už jsme nahoře. And where's Chris? Kde je sakra Chris? To jako tak vodě tím jenom já. No tak asi jo, no. Já měl nějak zafixovaný, že se mám setkat s Chrisem. Haló, tady jsme Brede. Je to Brede nebo Bred? Já si myslím, že je to samý, jenom se to píše jinak. No a tady nedopadnu jak Samantha Fox, co má problém s jménama. Já mám taky někdy problém s jménama, protože místo Michal jsem napsal Michal, ale teď je to ruská obdoba, to zase není takovej problém, bože ne. Co děje? Konec. To ne přece. No to víš taky, to by nemohlo jen tak skončit, že si tam nakráčíme, přijetí tady vrkuntu, odboukneme to nějakou bombou, letíme tradá, konec. Jako skoro jo. Co? Aha! On se s tím tyranem nebojí? No to jsem blázen, ale tam měl být ještě ten tyran a Chris, ale to se asi hrálo za Chrise, ne? To byla asi ta druhá verze, ne? On je konec! Lidi, my jsme to dali! To jsem ani nečekala, druhá je zeleního. To jsem nečekala, že to pak bude takhle easy. To jsem musela nějak obechcat, nebo co? No to není pravda. Tak my už tady máme za chvíli druhý díl. Počkat. Ještě ty tůlky, ne? Musí být. No jo, ty tůlky! No to není možný, to jen jsou lidi, já fakt jako čekám, buví, co tam ještě nakonec bude nějaký boss, je to ono nic, no tak to je dobrý, že jsme se tam vyhnuli. To já si říkám fakt jenom, kdybychom hráli za toho Chrise. Říkám, já jsem fakt strašně ráda, že jsem to dokopala do konce, už jsem se málem chtěla schylovat i k podvodu, že to prostě nedohraju sama, ale říkám, pocivoc, mě by to prostě nedalo. Ne.
No zkrátka, teďko už můžu říct, jak to bylo v té knize to bylo tak, že zkrátka Barry, všichni čtyři přežili, Jill se setkal pak s Chrisem a s Rebekou, všichni sice vypadli málem už s tou helikoptérou a pak se tam ještě objevil jenom ten tyrán, pak nějakou raketkou ho odpálili, nevím, co to bylo asi, jo, bazukou to nejspíš bylo? Ne, počkej, já fakt nevím, jak se ten krám jmenuje, to bych si musel splenout a teďko to nějak narychlo zrovna nejde. A v knize to teda skončilo tak, že to prostě celý odbouchli, celý to vyletělo do povětří. A už jenom šlo o to nějak říct novinářům, co se tady v tom Spencerově sídle dělo a že uniknul ten virus. Virus, ale jak to novináři vzali, to nevíme. A od prvního dílu by to bylo tak všechno z Resident Evil z roku 1996. Takže nazle a uvidíme se zase příště u druhého knižního dílu, jak to vlastně celý pokračuje, takže nazdar.